Jak jsme slíbili, přinášíme pro vás první tréninkový díl seriálu Rock Point Horská výzva. Domluvili jsme se se současným reprezentantem Milanem Spěšným, který se zabývá tréninkovým poradenstvím a připravuje tréninkové plány pro naše dvě běžkyně, které se chtějí zúčastnit třetího závodu Rock Point Horské výzvy ve Špindlerově Mlýně. Můžete podle tréninkových plánů s nimi se připravovat na tento závod a vyzkoušet si tak Rock Point Horskou výzvu. Jmenuji se Kamča Kožuchová, už půl roku pracuji ve firmě Outdoor Concept a v práci bylo téma dnem horská výzva a s Petrou jsme usoudili, že bychom to mohli zkusit. Hlavně nás do toho vyhocovala vlastně celá naše kancelář, protože nám moc nevěří, takže jim chceme ukázat, že opravdu na to máme. Začali jsme trénovat pod Milanem Spěšným a moje sparring partnerka se jmenuje Petra, kterou vám teďka předávám. Já se jmenuji Petra Ševčíková a druhým rokem pracuji pro firmu Rockpoint. A jak už Kamča zmínila, trénujeme pod Milanem Spěšným, začali jsme trénovat minulý týden a připravujeme se na třetí díl horské výzvy, která se koná ve Špindlerově Mlýně druhý víkend v srpnu, takže na přípravu máme asi 2,5 měsíce a myslíme si, že pod odborným vedením se na to může připravit v podstatě každý, i ten, kdo nemá tolik sportovní zkušeností nebo zkušeností s outdoorem. Rock Point Horská výzva je příležitost pro každého, není to jen pro vrcholové běžce a sportovce. Stačí drobíček chodit a trénovat, aby zvládnul cirka 60-kilometrovou trasu a vyzkoušet si horskou výzvu sám. Rock Point Horská výzva je i pro děti. Od druhého závodu na Klínovci bude součástí zhruba 6-kilometrový pochod, kde děti na třech stanovištích budou plnit úkoly oceny, takže na své si opravdu přijde každý. Zveme vás na druhý závod horské výzvy na Klínovci, kam můžete přijet si se svými dětmi a perfektně si užít celý den plný sportu, turistiky a běhu. Všechny informace najdete na Facebooku společnosti Rockpoint anebo na www.rockpoint.cz. Thank you.